Kačko, dneska si tady porazila plejádu kvalitních hráčů. Dobrý zářez na pažbě. Výborný. Hlavně jako na bráchu jsem se hecla a pak na toho druhýho, na Myšáka. No, ale porazila si tady třeba nezničitelního Zdendu Havlíčka, vlastně i mě. Tak tebe nepřímo, že jo? Kdyby jsme na sebe kápli v playoffce, tak asi by to možná neklaplo. Přece jenom, ty máš takový vlny, že když chytneš tu vlnu, tak vyhráváš jeden turnaj za druhým, pak teda přijde ta vlna jiná. Jako dobrý pocit, ne? Takhle. Výborný, no. Teď jsem nahoře, tak čekám, kdy to zase jako spadne dolů, ale dobrý. Zatím se vezu. Proč tady nebyl váš tatínek? Taťka Koláš? No, děda dneska předal právě to pomyslné veslo mě a hlídá, konečně si hraje na dědu, hlídá vnučku. Co je na tom pravdě, že končí s bowlingem? To už končí několik let, to už je takový folklor v naší rodině.